Vlajkovou lodí mezi signalizátory značky Mivardy jsou tyto bezdrátové hlásiče s označením MX9. Jedná se o maximálně vybavené hlásiče s chrániči proti vypadnutí prutu, takzvanými snack ears. Hlásiče MX9 jsou specifické pro 4 kruhové voliče, takzvané ovladače, kterými manuálně nastavíte barvu signalizátoru, hlasitost, tón a jeho citlivost. Díky otočným voličům nemusíte při každém zapnutí hlásiče znovu nastavovat jeho primární nastavení. Signalizátory MX9 mají pogumované tělo a jsou maximálně voděodolné. Jejich velkou výhodou je zvukové rozlišení směru záběru. To znamená, máte jinak zvukově odlišený padák a jinak zvukově odlišený záběr dopředu. Hlásič zapnete velmi jednoduše pomocí spodní páčky. Poloha doleva, hlásič zapnutý. Poloha uprostřed, hlásič vypnutý. Poloha na druhou stranu, hlásič zapnutý, včetně zapnuté velmi úsporné noční diody. Signalizátory MX9 jsou specifické pro možnost volby barvy každého signalizátoru. Na otočném kolečku si můžete navolit jednu z 8 barev a mít na každém hlásiči buď rozdílné nebo totožné barvy. Na dalších 3 otočných voličích můžeme nastavit 5 kroků tónu. Čtyři kroky hlasitosti. A 5 kroků citlivosti. Otočením voliče hlasitosti do polohy 0 na hlásiči vypnete zvuk, hlásič pouze bliká a příposlech vám buď může vibrovat, anebo u něj můžete nastavit samostatně zvuk. Hlásiče MX9 jsou napájeny standardní 9V baterií, což zaručuje jejich dlouhou životnost. Příposlech hlásičům MX9 je vybaven 2 otočními voliči, voličem tónu a voličem hlasitosti. Jak vidíte, tak příposlech má 4 diody, to znamená, že můžete na příposlech napárovat až 4 hlásiče. Párování dalšího hlásiče probíhá velmi jednoduše. Zapnete příposlech, zmáčknete boční tlačítko a na hlásiči, který chcete připárovat do sady, vyvoláte záběr. Zapínání příposlechu je velmi jednoduché, opět je vybaven stejně jako hlásič páčkou přepínání. Pokud je páčka uprostřed, příposlech je vypnutý. Pokud je nastavena doleva, tak je příposlech zapnutý na hlasitost. Na druhou stranu je příposlech zapnutý pouze na vibraci. Na zadní straně je příposlech vybavený poutkem, díky kterému je můžete připevnit například opasku kalhot nebo zavěsit na krk. Pod závěsným poutkem se nachází kryt baterie. Můžeme otevřít a vidíme, že i příposlech je napájený standardní 9V baterií. Signalizátory MX9 jsou k dispozici ve 2 variantách, buď v sadě 2+1 anebo v sadě 3+1. Samozřejmě máme k dispozici i samostatné hlásiče, to znamená, že při zakoupení sady 2+1 můžete dokoupit třetí a případně čtvrtý hlásič a jednoduše je spárovat do sady. Tyto maximálně vybavené signalizátory doporučuji všem zapáleným kaprařům, kteří vyžadují 100% kvalitu a 100% spolehlivost.